Skupina chemické biologie pod vedením doktorky Macíčkové-Cahové používá chemické nástroje k pochopení biologických systémů. Konkrétně se jedná o RNA. A co to vlastně RNA je? Buňka je tvořena vlastně DNA, RNA a proteiny. DNA nese genetický materiál, je to velmi stabilní molekula. RNA se dlouhou dobu myslelo, že je pouze přenašečem informace a nese tu informaci o tom genu na ribozom a tam dochází k přepisu a k překladu do řeči proteinů. V poslední době se ale ukazuje, že RNA není jenom mediátorem, ale že má spoustu dalších rolí, které my ani v tuto chvíli neznáme. A naším cílem je vlastně ty role odhalit. Molekuly RNA jsou na rozdíl od DNA velmi nestálé. DNA můžeme studovat i po staletích, například vyizolováním z mumií. Oproti tomu RNA má poločas rozpadu v řádu sekund až minut, maximálně hodin, ale to jen ve výjimečných případech. Přesto příroda investuje mnoho energie do jejich chemické přeměny. Ve většině případů ale vůbec netušíme, z jakého důvodu. Ono se ví, že RNA se skládá ze 4 základních stavebních bloků A, C, G, U. My se na to vlastně můžeme podívat tady docela na tom legu. Jo? Jenomže my už víme, že krom toho A, C, G, U, když si to představíme, tak třeba tohle je A, C, G, U, tak jsou tam ještě různé RNA modifikace. Ty RNA modifikace jsou známy především ribozomálních RNA a v té RNA jich je přibližně 95%, což znamená, že když vyizolujeme RNA z jakéhokoliv vzorku, tak 95% bude tady těchto RNA, ribozomálních té RNA. RNA modifikace je jiná varianta stavebních bloků A, C, G a U. Tyto varianty ovlivňují stabilitu lokalizace a hlavně funkci celé RNA molekuly. Badatele ale zajímá právě těch zbylých 5%, mezi kterými je kódující a regulační RNA. O regulačních RNA se toho obecně ví velmi málo právě z důvodu jejich nízké koncentrace. Porozumění jejich detailní chemické struktuře by vědcům mohlo pomoci pochopit mechanismus jejich účinku. Naším cílem, nebo to, co my tady v laboratoři děláme, je to, že vlastně izolujeme totální RNA, pak ji nějakým způsobem nakoušeme. To moji studenti vždycky ukazují, že tohle je nukleáza P1, která umí tady štípnout, rozkousnout ten provázek a tady nám to pěkně padá. A tady pak máme všechny ty stavební bloky té RNA takhle dohromady. Když si představíte, že takovýhle sekvencí jsou tam miliony, a každá je vlastně jiná, tak potom z toho máme docela takový zmatek. Tenhle zmatek my potom dáváme na UPLCMS, neboli na kapalnou chromatografii spojenou s nocní spektroskopií a studujeme vlastně, jestli se nám tam neobjeví nějaká nová RNA modifikace. Pochopení RNA modifikací a jejich chemické struktury je velice důležité. Například modifikace kódující RNA ovlivňuje vývoj embrya. Pokud si nově vznikající tvor chemicky neupraví svoji vlastní kódující RNA, může dojít k jeho opožděnému vývoji nebo až k jeho úplnému zastavení.